Tak zboží máme dost. Pšenice. Kumálu. Ale jak je vidět, tak jsme na nule, znova si půjčíme. Chleba. Správa vozidel. A chleba skopírujeme. Protože máme dva vlaky na chleba, tak tady musíme zajistit, aby se mohli navzájem vyhnout. Tak to uděláme takhle, asi nejjednodušší řešení. Jsem to dal moc blízko. Chleba. Jo? Už se to přizpůsobilo. Paráda. Takže splatíme dluhy. A protože je pšenice málo, zřejmě, budeme muset na trati najít pšenici, kde jsme ji viděli tadyhle. No, máme prachy, tak uděláme pořádnou dvoukolejku, teda už. Jablonec je koncový město. Takže to mít musí kříž. Nemáme nějaký vlak v tunelu. Nemáme chleba venku. Venku. Osobák. Venku. Venku. Paráda. Takže zrušíme. Zrušíme. Dodáme semafory.
Tak. Tady teda dvoukolejka je. Tady to samý. Moment, kterou stranu? Potřebujeme napíchnout. Pravou, no výborně. Děláme semafory. Tady už jenom koncový nádraží, že jo? Jasný. Motovka. No a ještě musíme nějakou tu pšenici dovíst.
S osobákem mám pokračovat tady do toho Bakova. Ale zatím... Ty koleje jenom takhle prodloužíme. Aby jsme tady mohli udělat to křižování do tady ty pšenice. Takže uděláme budovu. To bude čelovka, jedna kolej postačí. Výborně. Železnice. Odpojíme to tady někde. Takže tady budeme se tu dělat semafory. Tak, tady zatím ne. Aby nám ty vlaky nezblbly. Ona ta stanice jakousi mechaniku návěstidel má. To se možná ukáže. Během hry. Takže jeden. Pojedeme nahoru. Takže návěstidlo před vyhybku, za vyhybku, tady, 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 to už je jedno, je takhle. Tak. A protože máme dvoukolejku, tak máme pořád depo jenom na jedné straně. Musíme někde udělat druhý depo. Třeba tady je nějaký návěstidlo.
přejeď. Až budou dlouhý vlaky, ono se to bude hodit. Tak, depo. Návěstidla. Takže tady. Tady. Tady to pustíme. Obrácený výjezd. Takže tady. A tady. Tak. Rovnou si počíme. Udělám linku, takže to bude pšenice 3. Pšenice 3. Takže pšenice 3, kde to máme? Tady. Pojedeš sem. Pojedeš přes tohle návěstidlo. Pojedeš přes tohle návěstidlo. Přes tohle návěstidlo. Tady vyložíš. Pojedeš přes tohle návěstidlo. Tohle návěstidlo. Tohle návěstidlo a tady odbočíš. Koupíme vozidlo. To je velká vzdálenost, tak vozidla. Zatím dvě. Koupit. Hnedka skopírovat. A přidat na pšenice 3. Jo, jasný. My jsme tady dali sedmý nádraží.
Tak, ten by to měl být v cajku. Pšenice 3. Tak a tady si ukážu názorný příklad. Já ho zastavím. A ten druhý by měl zastavit tady u návěstina. A za ním klidně může stát další. Proto nám stačí jedna nakládací kolej a mezi koncem vyhybny a nádražím nesmí být žádný jiný návěstidlo. Jinak ten vlak přijede až před něj a navzájem se blokujou. Tak jeden.